Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás jménem Kolegia pro duchovní hudbu a také Komorního orchestru Consortium Musicum pozval na další zajímavý koncertní projekt, který je situován do našeho města, čili do Klatov. Dne 14. dubna tohoto roku, čili na květnou neděli, jsme si připravili do kostela svatého Martina na Hůrce nedaleko Klatov program z postního repertoáru kostela v Klatovech a kostela v Broumově. Tento koncert se uskuteční v 16 hodin. Na programu budou známí čeští skladatelé jako například František Xaver Brixy nebo také skladatelé Vídeňské katedrály jako Georg Reutern a mezi prakticky nejzajímavější, byť nepříliš známá skladatelská jména, patří například Gunter Jákob. Tento skladatel má také kontakty a konexe k našemu městu, neboť on velmi rád putoval po mariánských poutních centrech a objevil se ve 30. letech 18. století také v Klatovech. Pakliže by vás zajímaly všechny podrobnosti k tomuto programu, všechna jména, kompozice i samozřejmě jejich příběh, to znamená, kdo z klatovských regenschorů si kterou skladbu pro své potřeby opsal a další detaily a samozřejmě přesná data a časy koncertů, tak samozřejmě můžete navštívit naše webové stránky, které jsou www.collegium-klatovy.eu.